je psaj do ruky, ne? No, bylo to poprávě o půlku kachku. Stojí ve frontě, ne?
koukáš? Ten je moc chytrý, co? Dokud nevidíte, tak se neodvážíte. Gečer mě pořád pozoruje. No, pohoda tady. Když to vezme tím zoomem. No, prdelka. To je ten jeden kluhajčí, co byl to minulé.